Panorámě blíží se letní sezóna a spolu s ní spousta kulturních akcí. Jak to letos vypadá s Libercem a s kulturními akcemi, na co se mohou jeho obyvatelé a návštěvníci těšit? Tak já bych rád velmi všechny pozval na několik kulturních akcí. Tou první je 16. července jedna ze zastávek dnes již kulturní akce České republiky, a to je Bohemia Jazz Fest, která tady, jak jsem říkal, 16. července bude mít zastávku na náměstí doktora Edvarda Beneše. Na přelomu července a srpna to bude Benátská noc, pak okolo 15. srpna je to vystoupení flašinetářů, liberský flašinetář, a samozřejmě také akce, která má již dlouhou tradici, a to je Bohemia Kantát, neboli vystoupení vokálních sborů. Pane náměstku, druhou věc, na kterou bych se rád zeptal, je, budou začínat prázdniny, to znamená, chystá statutární město nějaké rekonstrukce či úpravy ve školských budovách, které má v majetku? Chystá, i když vzhledem k napjatému rozpočtu města je to méně, než bych já si přál a představoval, takže o letošním létě chystáme opravu střechy na základní škole Oblačná a také opravu mateřské školy Beruška, to je mateřská škola pod hokejkou, plus samozřejmě dá se očekávat, že nás zastihnou nějaké havárie, takže na to budeme reagovat promptně. Prozraďte, ty opravy a rekonstrukce by měly být hotové do konce prázdnin, to znamená na začátku školního roku už bude vše v pořádku? Mělo by to být otevřeno, uděláno tak, abychom při otevření nového školního roku měli všechno hotovo. Skvěle, děkuji vám. Taky děkuji.